Rychlost. Adrenalin. Pocit vítězství. S tím jsem se už narodil. Jsem nejmladším jezdcem Formule 3. Každou volnou chvíli trávím tréninkem, abych se posouval vpřed a stal se nejmladším jezdcem Formule 1. Předtím, než sednu do monopostu, nevnímám nic okolo. Procvičím si reflexy a jedu. Formule je můj život. Na F1 se dívám s respektem a touhou. Makám tvrdě, abych jednoho dne stál na pódiu spolu s nejlepšími jezdci, kteří jsou pro mě inspirací.